Ahoj světe, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na nástroj Affinity Photo, který používám pro grafiku a pro úpravy grafiky pro web. Nástroj, který vám teď ukážu, v podstatě nahradil Photoshop, který jsem používal v minulosti. Já jsem se věnoval grafice hodně dávno v minulosti, a víceméně kodování webu, ale poslední dekádu, 10, možná už 15 let se věnuju softwarovému vývoji, ale čas od času potřebuju nějakým způsobem sáhnout na nějakou grafiku, na nějaký obrázek na webu. A nástroj Affinity Photo se mi líbí v tom, že nemusím platit žádný předplatný. Jo, pro nás běžný Karly vývojáře není potřeba, abychom platili drahý předplatný Photoshopu jenom proto, že si potřebujeme jednou za měsíc upravit nějaký obrázek. Affinity Photo je nástroj, který teď zrovna je ještě v akci, takže pokud byste si ho kupovali, můžete na něm trošku ušetřit. Jinak takový tip, pokud byste na něm chtěli ušetřit v průběhu roku, třeba tohle video sledujete ze záznamu po nějaký delší době, tak typicky během Black Friday se dá ten nástroj také koupit levněji. A je to de facto naprosto plnohodnotná náhrada Photoshopu se skvělou dokumentací, obsahuje to všechny typické nástroje, které byste očekávali. A pro mě je hrozně důležitý, že to ovládání toho Affinity Photo je až na pár drobností opravdu hodně věrný tomu, jak fungoval v minulosti Photoshop. A ten podstatný rozdíl je ten, že když si koukneme na stránku pro zakoupení, tak vidíte, že tady prostě jednorázová cena. Máte možnost si to i na nějakých 30 dní vyzkoušet, takže nekupujete úplně zajíce v pytli, můžete si to vyzkoušet, jak vám to bude vyhovovat. Uvidíte, že s tím Photoshopem to má společného víc, než se zdá. Teď aktuálně už je verze 2, já budu ukazovat verzi 1. Není tady moc úplně jednoduchý upgrade. Na druhou stranu ty nové verze vydávají opravdu jen hodně, hodně zřídka. Pojďme se podívat na nějakou ukázku toho, jak to vypadá. Řekněme, takový jako typický scénář je, že si otevřu web a řeknu si, hele, potřeboval bych tu fotku nějak vylepšit. Samozřejmě můžu ji načíst z disku, ale to, co já hodně používám, je, že použiju kopírovat obrázek. Teď si otevřu Affinity Photo a první super věc, která tady je, je New from Clipboard. Jo, takže si vlastně vytvořím nový obrázek na základě toho, co mám ve schránce. A teď s tím obrázkem můžu něco dělat. V podstatě to samé, co jste zvyklí ve Photoshopu. Teď asi jako nebudu vám ukazovat všechny funkce, co to v zásadě umí. Ukážem si tady jenom nějakých pár základních takových věcí, abyste viděli, že je to opravdu strašně podobný. Pokud používáte Photoshop, tak vám to bude všechno hrozně povědomí. Že třeba tady ten obrázek bych mohl tady pomocí nějaký kouzelný hůlky vybrat pozadí. Každý nástroj má nějakou horní paletu možností, tak tady trošku asi snížím tu toleranci. Nebudu používat masky, prostě to pozadí deletem prostě odstraním. A je to jediná odlišnost oproti Photoshopu je tady, že se všechno musí rasterovat, přestože je to bitmapa. Jo, a teď pozadí je fuč. Jsou tady normálně vrstvy, jak byste očekávali, takže tady si můžu vyrobit novou vrstvu, tu si dám pod tuhle původní, vezmu kyblík, naliju tam nějakou barvu, můžeme tam nalejt nějakou barvu, kterou mám tady na sobě, tím kapátkem. Každá vrstva může mít i styly, tak jako ve Photoshopu, takže když tady kliknu na tohle FX, tak tady můžu něco použít, se asi bude hodit třeba ten gradient, aby tam něco bylo vidět. Jo, má to zase nějaké svoje nastavení. Tak můžeme zase nabrat kapátkem barvu, kterou mám tady na sobě. Tady bude jeden krajní bod, tady vybereme druhý. Třeba tady někde odsud, něco tmavšího. Ať je tam ten přechod vidět. Jo, mám udělaný přechod. A další věc, co se tady dá dělat, je, že tady nahoře jsou další režimy, které já teda nepoužívám. Možná občas jsem použil tohoto Liquify. A případně, teď myslím, že je to tahle ta část Develop. To Develop slouží pak k úpravě tady červených očí a nějaký změny na pleti pomocí klonovacího razítka a nějakého retušování. Tahle ta funkce druhá, ono se to musí vždycky jako hloupě přepnout, je pak na nějaký deformace. Jo? Chová se to trochu jak voda, tak já se tady nějak zničím schválně. Třeba tady tím. Ať je nějaká sranda. Tak. Takhle bych vypadal, kdybych nebyl úplně asi zdravý. A jo, takže tím způsobem můžu tu fotku upravovat.
A to, co tady funguje, jsou samozřejmě nějaké úpravy, buď to nad všema vrstvama, to bych udělal tímhle, tak můžeme tam hodit třeba černá, bílá, to bude dobře vidět, kde tady upravuju vlastně množství těch jednotlivých kanálů, těch barev, kolik tam toho chci. A nebo to můžu vzít a přesunout to pod nějakou vrstvu, takže to aplikuju jenom na ten jeden obrázek, respektive na tu jednu vrstvu, se kterou pak můžu takhle pracovat. Pak jsou tady samozřejmě nástroje, jako nějaký štětec klasický, tak, tady tohle zrovna teda nejsem si úplně jistý, jak je to možný, že to, jo jasně, tady bych vytvářel nějakou, jak se tomu říká, nějakou mapu, masku, mohl bych to takhle jako vzít, a to je trochu už, dobře, tak jo, jako nějaká sranda, na půl černobílej, ale jinak je to normální štětec, takže když si udělám novou vrstvu a zase si ten štětec třeba nějakým způsobem zmenším, můžu tady změnit měkkost nebo tvrdost, jo, tak tady můžu takhle jako nějakým způsobem malovat. Já pak používám klasický text, že jo, mohl bych tady udělat, já nevím, Miroslav Holec, dám tomu nějakou barvu, to se dělá zase tady. Jsou tady různý typy těch možností, jak si můžete ty barvy nabírat. Jo? Tady cmyk, tady to máme hue, nebo je tady to kolečko klasický. Já používám hodně tohle. Takže udělám to bílý, můžu změnit font podle toho, co mám tady nainstalovaný. A já to napozicovat. Asi vidíte, a to je to hlavní, že je to prostě takovej Photoshop za pár korun, který nám vývojářům bohatě, bohatě stačí pro ty naše účely. Ještě tam můžeme dát nějaký tvar, ukázat si ty vrstvy, tak řekněme, že ten tvar, co tady dám, bude mít nějakou barvu, dáme tomu jinou červenou barvu, už to všechno dělám ve svých osobních bordo barvách, tak takhle uděláme to tmavší, strčíme to pod ten text. No vidíte, za chvilku budu mít hokejovou kartičku. Jo? Takže nějakým způsobem můžete si s tím prostě vyhrát. Umí to fakt jako v podstatě všechno, co my vývojáři potřebujeme. Je takový základní úpravy, jako je změna velikosti dokumentů, je tady zámeček, je tady změna toho podkladu, toho kanvasu, takže mohl bych to teoreticky udělat, takže to bude mít 1000. Řeknu, že tu levou stranu zachovám, nechám vpravo vyrobit kousek větší, takže to by to vypadalo takhle. Jo, takže mám tady teďka pravou část. Jo, ono to standardně dělá teda to, že je tady dole nějaký transparent, ale to se dá taky upravit, takže pokud bych to nechtěl dělat jako PNGčko, tak by default je tam ta bílá barva. Pokud bych z toho chtěl udělat PNGčko, tak si zvolím transparentní barvu. No a pak to můžu exportovat, že jo. Export tady je pomocí jaký krkolomný klávesový zkratky a Shift Options Command S. Jo, tady okýnko, kde mám různé formáty. U těch obrázkových formátů je tady i preview, takže kdybych tady chtěl optimalizovat ten JPEG, tak tady můžu jako jít s tím takhle dolů, jo, tady to bude vidět, jo. Kvalita prachbídná, lepší, lepší. Vidím tady nějaký odhad, jak to bude velký. Jo, dneska všechno hrneme v PNGčkách, že jo, takže asi bych tam nechal to PNGčko. Jo, zvolím export a jednoduše uložím obrázek tam, kam potřebuju. Nic víc, nic mín to neumí. Jak říkám, obrovskou výhodou je teď aktuálně to, že tenhle ten nástroj je za pár korun, že jo, teď můžete mít právě v té slevě, proto jsem tohle video i udělal pro ty z vás, kdo třeba tohle občas potřebujete a nechcete si platit za ten samotný Photoshop. Já doufám, že se vám tady to video líbilo, je to takové trochu off-topic, ale myslím si, že užitečný. Pokud vás zajímají další videa, tak neváhejte, klikněte si pro odběr tohohle kanálu a já se zase budu těšit někdy na viděnou. Mějte se hezky, ahoj.